Víte, že vlivné kruhy v USA nechtějí Ukrajinu v NATO ani v Evropské unii? Víte, že i poválečnou obnovu Ukrajiny má podporovat mohutná propaganda, aby se udržela mezinárodní podpora? Pojďme nahlédnout, jaké jsou skutečné zájmy světových hráčů na Ukrajině. Zatímco čeští politici konzultují na ukrajinském velvyslanectví, který umělec smí nebo nesmí vystoupit v obecním domě v Praze, bruselské i washingtonské špičky se připravují zcela pragmaticky na to, co se bude dít na Ukrajině po skončení války. A věřte, že pohled bruselských a washingtonských analýz se opravdu neutápí v tom, kdo kde bude šermovat, hrát tenis nebo zpívat operní árie. Jak Brusel, tak Washington formulují jasně své zájmy. A věřte, že jsou nahony vzdálené možná idealismu, možná naivitě českých politických špiček. Tak například. Evropská komise vypracovala zprávu o tom, kolik občanů z Ukrajiny odešlo. To jsou fakta celkem známá. Ovšem, součástí stejné zprávy jsou také demografickými studiemi a statistikou podložené výzkumy. Kolik obyvatel bude mít Ukrajina za příštích 30 let? A s tím souvisí otázka, kdo tedy vlastně bude Ukrajinu obnovovat. Podle studie Evropské komise, pokud bude válka trvat dlouho, bude v roce 2052 na Ukrajině o 31 občanů méně než před válkou. Někteří zahynou, děti se budou rodit daleko méně a hlavně ti, kdo odešli, se nevrátí. Oproti tomu optimistický scénář Bruselu říká, že pokud se Ukrajina rychle zotaví a začne přijímat zahraniční migranty, poklesne počet občanů za příštích 30 let jen o 21%. Neboli populace na Ukrajině bude stárnout a podle předpovědi Bruselu, i když se Ukrajina otevře migrantům, nikdo se tam moc nepohrne. A teď se podíváme, jak vidí Ukrajinu jeden z významných amerických syntenků Rand Corporation. Ten v těchto dnech zveřejnil studii s názvem Rekonstrukce Ukrajiny. A víte pro koho? Pro americké politiky. Studie vypracovaná i za peníze americké federální vlády je o tom, jak se mají představitelé Spojených států připravit a naplánovat dlouhodobou politiku své země vůči Ukrajině i vůči Evropě. Připravili jsme pro vás malou ochutnávku amerického pragmatismu a ten nerozdává na rozdíl od našich nejvyšších činitelů ani trika z nápisy, ani klíče od Senátu. Pragmatiky ze Spojených států zajímá, čím a jak může Ukrajina po ukončení konfliktu přispět k posílení politického a ekonomického vlivu USA. Podle amerických analytiků Ukrajina, na rozdíl třeba od České republiky, Polska nebo Maďarska nezvládla svou transformaci. Její výsledky byly nejhorší ze všech postkomunistických a postsovětských zemí. Ukrajinská ekonomika začala růst až po roce 2000, ale ještě v roce 2021 byla nejchudší a nejméně produktivní zemí Evropy. Od roku 1991 do začátku války Ukrajina ztratila 17 občanů. Populace navíc rychle stárne. Největší brzdou ukrajinského ekonomického růstu je podle amerických analytiků rozsáhlá korupce a politický vliv oligarchů. Slovo korupce je ostatně v celé zprávě zmíněno více než 40krát. Rozsáhlá korupce bují především ve státních podnicích, které Ukrajinci před válkou nedokázali zprivatizovat. Připomínáme, že podle statistik OECD je na Ukrajině přes 3300 státem vlastněných podniků, které se před válkou podílely na tvorbě zhruba 16 HDP. Kvůli válce navíc ukrajinská ekonomika klesla o třetinu. Podle ukrajinské vlády bude na poválečnou obnovu země potřeba přes 17 bilionů korun, což je šestinásobek celého amerického Marshallova plánu. Ten se ovšem po druhé světové válce týkal 16 států, nikoli v jediné země. Američtí analytici varují, že Ukrajinci budou pocitovat zklamání, když tuto částku nedostanou. K obnově proto budou potřeba zejména soukromé investice, ovšem investoři budou čelit kromě korupce i politickým rizikům. A navíc se podle amerických analytiků bude muset ukrajinská vláda ještě více zadlužit. Upozorňujeme, že od začátku války se přitom ukrajinský dluh více než zdvojnásobil a dosahuje téměř 100 ukrajinského HDP. Nelze dokonce ani předpokládat, že by se obnova Ukrajiny mohla hradit ze zmražených ruských financí. Víte proč? Spojené státy totiž nemohou zabavit peníze země, se kterou nejsou ve válečném konfliktu. A válku s Ruskem dnes Amerika skutečně nevede. Válka podle analytiků z amerického Rent institutu poskytuje mezinárodnímu společenství čas připravit ukrajinskou poválečnou obnovu. Její důležitou součást přitom bude tvořit zapojení do mezinárodních bezpečnostních struktur. Američané se netají tím, že by jim nejlépe vyhovovala Ukrajina vojensky neutrální. A na její bezpečnosti by se podle nich mohlo ruku v ruce s členskými státy na to podílet pozor i samotné Rusko. Připomínají přitom, že dnes je logistika ukrajinské války koordinována z amerického regionálního velitelství v německém Stuttgartu. Pokud se má udržet mezinárodní podpora Ukrajině, bude také nutné, cituji, zajistit, aby proces rekonstrukce nebyl nadměrně zatížen korupcí, plítváním, podvody nebo zneužíváním. Udržování trvalé podpory prý tak i bude ve Spojených státech vyžadovat šikovnou, dobře organizovanou kampaň. Neboli přeloženo do češtiny, mohutnou propagandu. Američtí analytici dále počítají s tím, že Ukrajina nezíská zpět Krym. A je nutné zvážit její členství v Severoatlantické alianci, protože ne všech 31 členských států s tím bude souhlasit. Politická iniciativa směřující k přivedení Ukrajiny do NATO by tak mohla vést k vnitřním rozporům, nahlodat solidaritu a podporu Ukrajině a stejně by neskončila konsenzem. Rozšíření NATO prý tak nemusí být nutné pro zachování příznivé evropské rovnováhy. Analytici také varují, že jakmile Ukrajina přistoupí k Evropské unii, nebudou moci spojené státy vyjednat samostatnou dohodu o volném obchodu. Pokud by se Ukrajina členem EU nestala, taková dohoda by možná byla. Stejně jako Brusel i Washington přiznává, že rekonstrukce bude obtížná, pokud se ukrajinským politikům nepodaří přimět uprchlíky k návratu zpět do země. A k tomu prý nedojde. Budou-li chybět byty, školy a základní lékařská péče. A jestli pak víte, kdo jsou autoři této vrcholně pragmatické americké zprávy? Jsou jimi bývalý poradce amerického prezidenta George Bushe, zaměstnankyně amerického Pentagonu se zaměřením na Čínu, američtí diplomaté, kteří sloužili v Iráku nebo v Afganistánu. Co myslíte? Dokáží stejně pragmaticky přemýšlet o zájmech České republiky i naši politici a intelektuálové? <zvík>